Osudová mise. Našli jsme tam 20 kg čistého heroinu. Máme důkazy, že část této drogy byla zničena. Když se o to postaráte, dám vám 10% z celé akce. Beru to. Ozvu se ti po akci. Policie, oddělení drog. Hledáme sklad narkotik. Dobrý tip překupníka s drogami dostala kapitánka protidrogového oddělení. Zátahem likviduje konkurenční bandu a dělí se s překupníkem o zisk. Tady kapitánka Sheila. Objevili jsme překupníky drog v Tunmun. Další zátah. Ale nesprávné určení adresy má osudové následky. Špatná adresa? Ze šťastné čtyřčlenné rodiny chybným udáním zůstane jen Young s dcerou. Je to špatné. Vyšetřování povede inspektorka Ho. Důsledná inspektorka Ho z oddělení vražd jen těžko rozplétá nitky tragického případu. Když policie není schopna najít vrahy, udělám to sám. Liang je odborník na výbušniny. Liang se bezhlavě mstí, vyrábí jednu ohnivou past za druhou. Už vím, kdo zavraždil mou ženu. Byla to policie. Byla to Sheila. Zákeřná a bezcitná, krutá a mstivá. Likviduje všechny svědky. Boj s inspektorkou Ho je nevyhnutelný. Boj dobra proti zlu, do kterého vstupuje i pyrotechnik Young.